růžová vína zažívají obrovský rozmach, nejenom u nás, ale po celém světě. Dosahují už dokonce 10% celkové výroby vína v České republice. A není čemu se divit, protože naše růžová vína jsou opravdu skvělá. Řekneme-li růžová vína, každý si představí krásné teplé slunné dny, ideálně ve společnosti skvělých přátel a dobré zábavy. Pro takovouto příležitost je vhodné růžové víno pořádně nachladit, asi jako bílé víno, protože se svým charakterem bílému vínu velmi podobá. Společně se teď podíváme na to, jak se vlastně růžová vína vyrábějí a z jakých odrůd. Pouhým pohledem je vidět, že škála barevnosti růžových vín je veliká. Můžeme začít u tělové, až bronzové barvy, která jde přes odstíny, světlé růžové, lososové, až pod opravdu tmavě a sytě růžovou. Výsledná barva a chuť vína záleží na tom, jakou odrůdu a jakou technologii vinař použije. Historicky se u nás růžová vína vyráběla už od konce 16. století. Říkalo se jim ryšák nebo labín a tato vína se vyráběla tím nejjednodušším způsobem, tedy že vinař na vinici sklidil bílé i modré hrozny dohromady a ty pak společně vylisoval. V současnosti se růžová vína vyrábějí pouze z modrých hroznů. Používáme nejčastěji dvě technologie, buď je to lisování celých hroznů, anebo macerace. Použije-li vinař technologie lisování celých hroznů, pak se výsledné víno jmenuje klaret. Mají velmi jemnou, téměř bílou barvu, mluvíme také o barvě tělové nebo bronzové. Je to z toho důvodu, že okamžité a rychlé lisování celých hroznů neuvolní žádné barvivo do vína. Vína typu klaret mají většinou velmi elegantní a jemný buket, a i chuťově jsou velmi příjemná a lahodná. Velká většina růžových vín se ovšem vyrábí klasickou technologií macerací modrých hroznů. Techniku macerace bychom si mohli zjednodušeně vysvětlit, jako když si doma děláte čaj. Slupky modrých hroznů totiž obsahují barviva, podobně jako náš pomyslný pytlík čaje. A pokud tyto slupky necháme macerovat v moštu, pak do něj dostaneme barvivo a také třísloviny. Vinař tedy cíleně může ovlivnit chuť a typ růžového vína. Od těch lehkých svěžích ovocných až po plnější, výraznější, případně i s trochou třísloviny. Tato diverzita růžových vín nám potom umožňuje perfektně s nimi pracovat v kombinaci s jídly. V létě se nabízí kombinovat lehká růžová vína se saláty, s nějakými studenými předkrmy a potom ta plnější, výraznější vína, která již mají i nějakou tříslovinu, s grilovanými masy, s grilovanou rybou anebo s nějakou výraznější uzeninou. Neměli bychom zapomenout na kombinaci růžového vína, mořských plodů a ryb, protože ty k létu samozřejmě také patří. Jak ale vidíte, fantazím se meze nekladou, růžové víno zvládne téměř cokoliv. Na závěr určitě můžeme říct, že růžové víno je perfektním partnerem pro všechny možné příležitosti. Proto až příště nebudete vědět, jestli se máte rozhodnout pro bílé nebo červené, vzpomeňte si na růžové.